Tak právě, tak to odhlasovali v úterý 18. prosince v Setinští zastupitelé rozpočet města na rok 2013. Rozpočet je schodkový, schodek je ve výši 65 milionů korun. Celkové příjmy jsou v objemu 422 milionů korun, výdaje jsou rozpočtovány na 487 milionů korun. Rozdíl 65 milionů chce město financovat z kontokorentního úvěru, který je určen na evropské projekty. Půjčujeme si od banky na to, abychom zrealizovali v roce 2013 projekty a v roce 2014 tento kontokorentní úvěr zaplatíme z dotací. Jak vy jste spokojeni s rozpočtem, tak jak byl dneska schválený? Konečný výsledek předloženého rozpočtu, tak jak dnes byl schválen zastupitelstvem, my vidíme jako vyvážený rozpočet, který by měl opravdu umožnit vlastně realizovat veškeré vlastně investiční záležitosti, které si město na příští rok naplánovalo. Rozpočet je střízlivý, je takzvaně při zemi a řekl bych, že je vyrovnaný, takže není tam žádný problém. Já si myslím, že v rámci možností jsme udělali jak v loňském roce, tak pro ten rok příští maximum. Já si myslím, že jsme pracovali odpovědně a stojím si za tím, jak je to nastaveno. Kontokorent se čerpá pouze na akce, které budou následně financovány z Evropské unie a z tohoto pohledu je to nejlepší v rámci možného a je důležité, že nepojedeme na rozpočtové provizorium. Rozpočet města Vsetín byl už po druhé v řadě připravován novým způsobem, který kromě závazných ukazatelů přenáší také větší zodpovědnost na vedoucí jednotlivých odborů města. Tato cesta se ukázala správná, je i to, že jsme vlastně získali z těch 13 měst z Zlínského kraje statut nejlépe hospodařícího města ve srovnávací studii časopisu Ekonomie. Kompletní rozpočet města na rok 2013 najdete na našem webu nebo na stránkách města.